špatně, vzhledem tomu, že jsme prohráli a dostali asi 1-0, jsme hráli špatný hokej, měli jsme tam šance a byli jsme schopní se vypracovat v útočném pásmu v té na toho soupeře, ale spadl nám tam první gól a pak ten tlak, kterým bychom se dostali zpátky do hry, jsme si pokazili těma vyloučeníma zbytečnýma, s kterýma jsme dostali gól, no, tak oslabení špatný a ty vyloučení zbytečný, bohužel. A jsme se nevyvarali těch faulů, které jsme udělali a Spartu jsme dovolili vyhrát. Zmiňuješ ty oslabení, tak asi tohle je hlavní příčina té dnešní porážky. Tak příčin podle mě je víc, ale jo, je to jeden aspekt, nebo ten hlavní aspekt z toho zápasu, díky kterému bohužel nemám žádný bod. Čeho se odpíchnou teď, co třeba změní do těch dalších dnů a zápasů? Tak hrát útočný hokej a vyvarovat se těch individuálních chyb, ze kterých plynou ty fauly a ty zbytečné oslabení, které nám nejdou a které neumíme nebo nezvládáme momentálně ubránit a vyvádí nás z nějaké možná koncentrace nebo spíš z toho tempa té naší hry, kterou potřebujeme hrát. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.